Do vašeho CineStaru se řítí filmová pecka Warcraft první střet. Nejrychlejší z vás získají ke vstupence hru World of Warcraft a 5 datadisků. Více na CineStar.cz. This war will destroy us all. Světy se střetnou. Are you sure about that? Nepřátelé se spojí. Our only hope is to fight as one. Well then, we better get going. Warcraft. To defend yourself. With this. V CineStar od 9. června.